Nazdar, vercajku. Tak dneska se s váma podělím o svoje nový lešení. Jestli sledujete moje videa z těch posledních let stavby domu, tak jste si určitě všimli, že jsem používal hodně často lešení. Byla to jedna z těch investic, na který jsem prostě nešetřil, protože stejně jako třeba lodní kontejner jsem věděl, že když koupím nějakou dobrou kvalitní věc na tu stavbu, tak se relativně jako minimální ztrátou nebo možná žádnou ji zase prodám a byla to určitě dobrá investice. Já jsem tehdy koupil dvě kostky hliníkového velkého profilešení, který prostě na té stavbě se strašně jako osvědčili a byly v podstatě 2 roky v permanenci, ať už v exteriéru, venku, když se dělalo kolem fasády a tak dále, nebo i v interiéru, při krovech, dokončovačkách, sádrokartony, prostě to lešení, to se fakt zaplatilo. Kdybych spočítal, kolik dní jsme ho jakoby používali a kolik bych za něj dal v půjčovně, tak by to byla určitě ta samá částka. No a výhoda prostě kupování takových jako kvalitních věcí je, že když potřebujete, tak se jich pak strašně rychle s nějakou opravdu úplně minimální ztrátou zbavíte. Takže já jsem ho během jako pár dní prodal a vlastně jsem na něm tratil jako pár tisíc korun a to bylo lešení v hodnotě asi 35 litrů. Takže opravdu to byla dobrá investice. Nicméně, abych se dostal k tomu, proč mám nový lešení. Byly to dvě kostky, bylo to takový to klasický lešení, který prostě je celý jakoby skládací, bylo široký, byla to myslím 80 nebo něco takového, nedalo se s ním projet třeba dveřma, no a hlavně, když potom už se nedalo skladovat vevnitř, tak jsem ho měl venku a bylo to jako hromada nějakého hliníku. Takže jsem se rozhodl, že ho prodám a vyberu si něco skladnějšího, co za prvý, když jsem začal jezdit víc na montáže, dám líp do auta, protože tam to prostě bylo bez šance, to jsem musel na vozejku a proto jsem si právě vyhlídl tohle lešení na Regals.cz. Je to taková jakoby zajímavá konstrukce od Stuveru, kdy tady vidíte, že vlastně nemá žádný diagonální vzpěry, což je to vlastně největší, co na tom lešení máte. Vždycky ty díly jednotlivý jsou dělaný, že jsou třeba do 2 metrů, ale ty diagonální spěry u toho původního mýho lešení byly asi 2,60, takže do auta prostě úplně jako unreal. No a tohle lešení se mi hrozně líbilo, protože ono má tady takovýhle kloub skládací, který je jenom zajištěný čepem a vlastně, když ten čep vytáhnu, tak to celý můžu sklopit a potom se dostanu na rozměry toho lešení nějakých 180 na výšku a 60 na šířku, což je prostě poměrně pohodová velikost, kterou dám jako v klidu i se sklopenýma sedačkama do nějakého kombíku. To, co bylo další důležitý, že vlastně pracovní vejška tohohle lešení, ten model je Z190 a ta pracovní vejška tohohle modelu je nějakých 380, takže já úplně v pohodě se s ním dostanu kolem baráku na všechny takový ty běžný práce typu čištění vokapů, když potřebuju se dostat do vikýře, když potřebuju, já nevím, nějaký živej plot, vejš někde sekat, všude prostě ta vejška 380 je úplně na pohodu, ta podlážka se dá dát úplně na všechny tyhle ty boční jakoby stojny, není tam žádný nic, co by tomu překáželo, takže když děláme třeba potom v interiéru, teď tady děláme sádrokartony, tak naopak to mám nízko, aby jsme se krásně dostali k tomu stropu. Je to teda lešení, který je celohliníkový, to znamená, může být uskladněný venku, nezrezne mi, nezabírá moc místa, protože těch dílů je relativně málo a druhá věc je, že i pro interiér má poměrně malou jako šířku, myslím asi 65 centiáků celkově, takže s ním v pohodě projedu stavebníma otvorama a dveřma. To u toho původního nešlo, si pamatuju, co to bylo za oprus, když jsme museli prostě při každém přenášení z místnosti do místnosti to vždycky rozebrat. Tohle je jenom na výšku, když se tam vejdete nebo se to naklopí, tak projedete vlastně úplně všude, pokud nemáte teda 60 dveře, tam už to bude problém. Tenhle model té skládací konstrukce jsem viděl i jako u jiných lešení, některých teda, a když jsem vlastně koukal po těch cenách, tak je pravda, že se dají sehnat o trochu levnější lešení, které jsou většinou z Polska, a potom teda ještě nějaký jako vodozdražší, které jsou pravděpodobně ještě víc jako profi, ale to, co pro mě bylo ještě důležitý, tak je vlastně kvalita toho provedení. Nevím, jestli se to teda reálně vyrábí v Německu nebo ne, ale ty trubky jsou tlustí 1,5 mm, což prostě je slušná síla a opravdu to funguje, nic se neprohejbá, drží to a hlavně mají průměr ty trubky 48,3 mm, což je takový standard u těch
vlastně profi a průmyslových lešení. Takže kdybych někdy potřeboval třeba si vlíst až do štítu kvůli něčemu, tak může do úplně jakýkoliv běžný půjčovny a tam si prostě půjčit jenom dvě nějaký prostě adekvátní kostky a dá se to dostavět prostě třeba i od jiných výrobců, protože ty trubky jsou normované. Jediná věc, kterou asi bych tady jako nemůžu říct jako vytknul, ale s čím se člověk musí jako smířit nebo co si musí uvědomit, takže je to lešení, který asi primárně je víc dělaný do interiéru, ale může se používat i v exteriéru a poznáte to na těch kolečkách. Tady jsou totiž kolečka řešený, že jsou vlastně natvrdo, dole prostě začepovaný, nasadíte je tam, je tam prostě nějaký čep se závlačkou a nemáte možnost je jakkoliv vejškově štelovat. U toho mýho původního lešení byly kolečka na takových prostě poměrně vysokých závitových prostě vrutech nebo co to bylo a každý kolečko jste si mohli prostě individuálně třeba plus minus 10-15 cm nastavit přesně, když jste byli venku a někde byla nějaká prohlubeň, díra, tak se to tím dalo vyrovnat. Tohle prostě musíte si to vypodložit, dát si tam nějaký trámek, prkínko, cokoliv. Takže to je jakoby dání, řekněme, za nějaký ty menší nebo spíš interiorový jako řešení tohodle z toho lešení. Jak říkám, kupoval jsem to na regals.cz, ta cena tohohle lešení je nějakých zhruba 13 000 bez daně, jsou tam i nějaký jakoby menší varianty, myslím, že je to Z140, která nemá to vlastně nastavení horní, ten horní díl, takže správně byste neměli tam stát z nějakých bezpečnostních jakoby důvodů bez toho lešení, ale vejškově mám pocit, že to je vlastně stejný. Ta druhá věc, kterou jsem zvažoval právě v určitý ceně je, jestli se vyplatí si to půjčit nebo koupit. 13 000 není úplně málo, na druhou stranu v půjčovně běžně takovýhle jako lešení denní nájem bude kolem 250 Kč, takže se bavíme zhruba o 50 dnech nájmu. Tohle lešení opravdu jako vám vydrží na celý život a u toho baráku a třeba i na těch montážích, kam občas jezdím, to prostě využívám poměrně často, takže za mě ta investice je v pohodě a kdybych se někdy rozhodl, že už ho nepotřebuju, tak jak říkám, je to kvalitní lešení, který se vždycky docela dobře prodá. Protože Regál jsou parťákem Hustýho vercajku, tak vám dolů do popisku dám i takový jako kód, který kdybyste použili v jejich e-shopu, tak dostanete dopravu zdarma. No. A to je dneska z vercajku všechno. Vidíte, že tady zrovna boucháme sádroše, tak v nějakým dalším videu doufám se podíváme na tyhle modrý akustický předstěny. A vercajku zase čau.